Vydejte se spolu se mnou do ztracené éry, kdy v povodí Amazonie prosperovala síť starodávných městeček. Pokud však od dnešní novinky čekáte cosi na způsob objevení Eldoráda, budete nejspíš zklamáni. Archeologové skutečně v nedávné práci popsali síť 2000 let starých lidských sídlišť, které se nacházejí na území dnešního Ekvádoru. Není to ale tak, že by vědci o jejich existenci doposud vůbec neměli tušení. Byly známy desítky let. Laserové mapování, které prokouklo stromovou klembu, nenašlo ruiny náhodou, ani nemířilo na blind. Doposud ale nebylo jasné, jak velká mohla ona města být. Bez napalmu se totiž porost v takto zalesněných lokalitách redukuje jenom velmi špatně. A teprve nedávný pokrok v technologii laserových senzorů odhalil o sídlištích více. Popsaná kultura měla charakter husté sítě osad a spojovacích cest, zasazených v zalesněném podhůří Ant. Lokalita byla obývána lidem Upano přibližně od roku 500 před naším letopočtem do roku 300 až 600 našeho letopočtu. Pokud se vám historie plete, pak vězte, že to bylo zhruba období, kdy u nás vládla Římská říše. Na druhou stranu mluvit o lokalitách jako o ztracených městech je pro dnešního čtenáře trochu zavádějící. I ve starověku mohla existovat sídliště s populací ve stovkách tisíc lidí, to ale není případ amazonských osad. Spíše než o ztracených městech bychom tak měli mluvit o ztracených vesnicích. Jistě ve své době šlo o velmi solidní výdobytky urbanismu. Amazonskou síť osad tvořily obytné a obřadní budovy umístěné na více než 6000 hliněných mohylách, obklopených zemědělskými poli s odvodňovacími kanály. Rozsáhlé cesty, široké asi 10 metrů a táhnoucí se v délce 10 až 20 km, byly důkazem propracované a sofistikované společnosti. Odhadovaná populace lokality se pohybovala v rozmezí nejméně 10 000 obyvatel s možností dosažení maximálního počtu 15 až 30 000 obyvatel. Zůstaneme-li u srovnání s Římany, nemáme tu tedy čest úplně s tehdejším Římem, ale spíše s jakýmsi regionálním zapadlým centrem. Neberte to ale úplně jako bagatelizaci tehdejších amazonských výdobytků. Spíše se tu snažím tlumit šokantní titulky z nedávné doby, ve kterých to skoro vypadalo, že jsme objevili ztracené město antiků. Nedošlo k odhalení zcela neznámé civilizace s monumentálními městy. To ale neznamená, že musíme obyvatelé starověké Amazonie podceňovat. Sama velikost sídel totiž není všechno. I pokud máte fungující síť menších osad, pořád je to velký kus civilizační práce. Jak se říká, i s malým kašpárkem lze uhrát velké divadlo. Nynější výzkum tak především vrhá nové světlo na složitosti a hustotu předkolumbovských amazonských společností a zpochybňuje vnímání tohoto regionu jako jakési panenské divočiny, kde žily jen malé skupinky divochů. Šlo sice o síť ne moc velkých sídlišť, ve své komplexnosti se ale pod paprsky lidaru objevuje složitá kulturní krajina. Ostatně zachycenou síť cest považují autoři studie za to nejzajímavější zjištění. Zkrátka detailní pohled na sídelní organismus v celé své kráse. Nicméně svým způsobem můžeme za ztracenou považovat prakticky každou starší éru, než jaká je současná generace. A to ať už jsme v Amazonii nebo v České kotlině. Zatímco v našich končinách ale tak nějak tušíme, že tu žili lidi i před rokem 1900, nové výzkumy nám připomínají, že mnohavrstevná, životem tepající byla i lidská sídliště mimo důvěrně známé končiny. A to je dost možná větší poklad, než kdybychom našli skutečné Eldorádo.